Tak, aby to nebylo málo, tak uposlechneme výzvy Lessyho a dáme si psychotrénink s Alešem Bejrem. OK. A půjde to nastartovat? OK. Auto chválím. Dobrý. Mami, kůžek rezu! A máme ho! Tak známe se. Pája, pájínek. On si myslel, že ho nedostaneme. Musíme říct, že se krásně schovával pod stolem. Vidím tě, pájo, už se vezeš. Zabíječka tě nemine. A bude to dneska ves... To už je dávno, myslím, z koleny, tyjo. Chvíru, kamarádičku, neboj se, dostaneš i. Bude i mluzička, bude i mluzička. Každopádně koukám na tebe, ty se na to, tak je to stajlo. Co tady máš za ty bráně, to asi hodíme bez nějakou, to je samej tuk, ty... Vláme se cítit, on chruchtá, on žije. Ale máš pravdu, žije. On žije. Vláme zlu. Vláme, máš pravdu. Mohl bych vědět, či tohle to byl nápad? Každopádně dnes bude krásné, lahodné a výživné. Už se kéž! Už se nám blížíš! A předpokládám a doufám, že prasátko je z nuceného výseku. A půjdeme na to, ty moje lásko! Ani to nezavoní! Zavrostáš, vole! Dej se, pájo! Dej se, ani to nezavoní! Ty moje lásko! Prosím tě! Neodloučím tě! Ty prase, lidi jsou! A máš to za sebou! Ty moje lásko! Tohle můžu dát na YouTube, tyjo. To je ono! To je rakendo! To prostě... Ty boj... Ty to mám za sebou, jdeme právě na díru a lisička! Yes! Jdeme na to! Hej, co si o tom chceš myslet? A půjdeme na porcováníčko! Tak, dneska jsem velice, velice klidný, protože jsem si dal kanapův. A pokud dáš kód prase 30, tak dostaneš 30% slevu. Ty moje lásko, ani to nezabolí. Teda tou ocilkou to dával tak, že ten nůž asi totálně domrvil, tyjo. A půjdeme na to. Ty moje lásko, prosím tě, neopouštěj mě. Tak to budou řízečky, jedna báseň. Krásné. Hnedka si je naklepeme! Krásná práce!
této městské části. Tamhle moje království vlastně. A mám tady na starosti 6000 lidí a 100 ulic. No, já jsem asi úředník. Pojď doma! Asi neví, já jsem oficiálně kretén. Co se tu teda cvaknu? Jedu si! Já bych se asi jako víceméně jenom poskládal smíchy, kdyby náhodou mu jako u toho roupla cévka. Zabížíš ty mo***! Ty mo***! Zachystaj jako jinýho! Tak jdeme pro něj! Jdeme! Tady máš! Ty mo***! A ten ty prase! No je fakt, že si to užije celá čtvrť, tohleto Bejrovo natáčení, to chápu. No, spíš bych řekl, jak tady koukám do komentářů, tak tohle je vtipný pro lidi, kterým chromozom chybí. Tak tohle je jediný vtipný, tohle je dobrý. OK, PPV v prodeji. To je z toho asi to jedno jediný pozitivní, protože PPVčko si půjdu ASAP koupit. Ale teď si to řekněme na rovinu. Už asi začínám chápat lidi, kteří mi říkají v rámci mého humoru, že bych se měl chovat na svůj věk. Ne, nechápu, ale hej, Bejr je tyjo, jiný level. Tak ze 6 minut tam byly vtipný 3 vteřiny. Zbytek úplně zbytečný, tyjo. Dalo by se to pojmout jinak, pojmuli to tím asi nejhorším možným způsobem. Za A mně to přijde jako plýtvání masíčkem, dost těžký. To byla jedna věc zle. Druhá věc, ta televize taky jako tam asi zhrvala zbytečně. Takže náklady na tenhle ten klip byly fakt velký. A nějak jako zbytečný. Když měl Before předtím vydat ty různé upoutávky a takovýhle, tak to bylo hodně o něčem. Bylo to zajímavý, bylo to skvělý, jo, mělo to příběh, Ostrava byla boží, tyjo, prostě post a po, předtím tým vyšetřovatelů a všecko, prostě bomba. Teďka mi to přijde, že to svádějí celý jakože skandál, tak to táhnu na tu nejnižší možnou notu pro lidi, kteří fungují na principu 4 bazálních ganglí, a pro ty nejzákladnější človíčky, který prostě nějak nevyhledávají takovou komplikovanost a aspoň trošku propletenost děje. Toto je fakt o ničem. To je fakt hodně zlý. A tak OK, dobrý, no, je to clash. Ten potřebuje zaujmout koho? Clash nepotřebuje zaujmout 30-letý doktory, 40-letý inženýry, 50-letý magistry a podobně. Ten potřebuje zaujmout masy. Všechny. Jo, ideálně absolutně všechny prostě. Takže jako tam, kam je to laděný, tam to asi bude, hele, je to uřvaný, to se chytne u dětí, tam ti budou happy a zbytek prostě absolutně třeba out, vole, v rámci mýho vnímání konceptu toho celého toho stylu kleše předtím těch jejich videí. Aby si někdo nemyslel, že já to odsuzuju celý. Hele, záběr je dobrý, tak se o tom bavíme s chatem, jo. Kamera dobrá, ale ten scénář, jo, ten scénář. Prostě šlo z toho vymačkat mnohem víc. Reference na Rockyho mohla být zajímavější. Spousta těch referencí, které tam vůbec jsou, mohly být zajímavější. Mohlo to být líp udělaný, mohlo to mít aspoň nějakou hloubku a myšlenku. Ne, prostě typická Bejrovina. A toto byla typická Bejrovina, sorry. Jo, já vím, že Bejr vytvořil nějaký charakter a toho se drží, ale hele, opakovaný vtip není vtipem.
Je to furt to samý dokola, je to zase pořád recyklovaný, jo. To je to. Na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte Mí Coffee. Dneska jsem si užil fakt gigantický utrpení. Dneska to bylo hodně velký banger, to nespraví jedna kávička. Ale my jdeme na kafičko ke mně do kuchyně. Takže mějte se, čau, čau, čau.